Zdravím vás, panstvo, vítám vás u dalšího dílu ze Starfieldu. Pokračujem tady, jsme minule skončili. Což možná teď se tak dívám, že mám docela slabohru, to trochu zesílím na mojich úžasných sluchátkách. Doufám, že to bude slyšet. Nechci to úplně přehnat, ale... No, uvidíme. Tak. Začneme. Jdeme na Alpha Centauri. Alpha Centauri. Zpátky do lodže. Kde všem řekneme, že jsme se právě bavili s... nevím, cestovateli času? I got no fucking idea. Tak co bude? Já musím pavrapnout graph drive, I'm fucking idiot. S cestovatelem času? Hej, bavili jsme se nebo s cestovatelem času. Spíš prostoru. Bavili jsme se se Samem, který je z jiné dimenze. Bavili jsme se s knězem, který je z jiné dimenze. A každý z nich nám nabídnul něco jiného, a jeden řekl, že máme využít ty reliky a aby jsme cestovali dál a byli silnější. Nebo tak něco. Řekl, že s náma bude o ně klidně bojovat aj. Druhý nám řekl, ať si na to dáme bacha, myslím, že asi nic neděláme, no tak uvidíme. Už to teď nevybavu, bo jsem hrál za týden zpátky. By the way, my máme teď rozjeté teda dva questy, já jsem zjišťoval, vypadá to, že už se blížíme pomalu do konce, už nám zbývá jenom pár questů. Takže na tom nejsme zas tak špatně, já si myslím, že nám ještě bude zbývat toho hodně, ale pokud si máknu, tak bych teoreticky tuhle hru mohl dohrát do příští dvou týdnů. Což by byl ideální stav, protože pak se nám začínají už rozjíždět nové hry a já už fakt potřebuju tuhle hru dokončit. Protože jak říkám, hej, je toho hodně a já potřebuju prostě, ať mám místo na další hry a nemůžu stíhat prostě tolik věcí naraz. Tak jsem doma lidi. Čau Vasko. Máš u sebe nějaký gear od minula ještě, jako jak jsem s tobou naposledy byl? Máš laserovku? Cool. Tak, užívej. Jdeme... Oh? I've been talking with the others, and I'd like to get everyone together to say goodbye. Yeah, to bychom možná mohli. To Sam. A třeba někdo mi šupul. Jasné, budu tam. Thank you. It wouldn't be the same without you there. I'll have everything set up in a few days. Pár dnů, jo. Dobrá. Wait for the service. Five days. Dobrá, to je docela důležitý, nevím, to by tam asi mělo dojít. Vladimíre. Mateo told us about your pilgrim's voyage. Jup. You found it, didn't you? Vyklop to. Všechno to na ně vyklop. Kámo, Unity? Tohle bude deep. Takže, je to centrum multiverza, které... pomalu se k němu stavíme. Je tady nekonečné číslo mě, tam venku. A je mi líto všech mojich druhých já. Sami naživu, jeho verze, to ani nemusím říkat, to není to důležité. Důležité je jedna z těchto věcí. Myslím si, že to první. Nebo to druhé. To první. Wait, say that again. Multiple universes? You can't possibly mean what I think you mean. Let's take a step back. This is everything we've been building towards, and the implications are a lot to take in. Could you explain the part about multiple universes one more time for everyone? Yes, I wouldn't mind a little more detail. Takže, potkal jsem jinou verzi sama, nebo verzi sama. Ten mi řekl, že Unity je vytvořena Starbornem. A ti cestují mezi univerzy. Podle všeho v dalším vesmíru jsem já umřel a Sam přežil a teď je emisary Starborn. Tohle, to zní dobře. And that's why the Starborn want the artifacts so desperately. They're the keys to unlocking the infinite. I don't even want to think about the physiological changes you'd need to travel between universes. Plus what it would do to the mind? Enlightenment? Or oblivion? Like the Hunter. You have the opportunity to reach the closest thing to your god that might exist. And you're second guessing it? One doesn't approach the afterlife without some trepidation.
Tyva, já se nemůžu dočkat, až na tuhle hru vyjdou mod tools od oficiálně od Bethesdy. Kámo, ty lidi tu hru tak rozeberou a složí dohromady. Já vám říkám, ta hra bude vypadat úžasně, jak se lidi do toho pustí. Vždycky každá hra, když se do ní pustí komunita, tak je mnohem lepší. A to není nic proti developeru, ale prostě když se na hru vrhne místo 300 lidí třeba 1000. Dobře, nebo čím větší hra, tím více lidí. Takže prostě třeba 1000 lidí dělá na hře a pak se na ní vrhne 10 000 lidí prostě naraz, celé týmy lidí prostě. Několik týmů lidí, tak to jako hned jedí na morda. Tohle je naše mise, mise do neznáma. Přemýšlej nad tím, co nás čeká. Nový život, síly Starbornu. Měli jsme se všichni zamyslet nad tím, co to znamená. You're right. This is a lot to take in. Take some time to process everyone. We finally have some answers. Now we need to figure out what to do with them. Not to make a sharp turn in a grand tale, but I got the eye fixed up. Bruised, but still blinking. Let me know when you're ready to follow up on what it's seen. Hey, if you are free soon, we'll talk with you for a bit. Could we talk? Everyone seems more distant in the lodge. I guess that is to be expected. Ta Andrea je Andrea je tež super. Já si tu hru fakt chci prostě celou znova projít a udělat prostě všechno úplně. Já vím, že to bude jako svinsky těžký, ale ve finále, když už budu mít za sebou ty nejdůležitější věci a ještě získám nějaké informace navíc, tak tahle hra na druhý průchod s modama, protože bych rád zkusil nějaké mody. Naposledy jsem hrál Skyrim, tak jsem ho prošel celý a bez modu. A od té doby jsem ho nezapnul, protože jsem si říkal, že nemůžu projít znova 150 hodinovou hru, ale tuhle hru si rád projdu znova. Tak Vladimíre, ne že by Skyrim bych nechtěl procházet znova, ale tehdy mi už myslím došel čas a chtěl jsem rád něco jiného. Hej Vladimíre, tak jo, co uděláme? These last glimpses from the eye are from the farthest fringes of known space. Could be the only remaining pieces outside the hands of the Starborn. Takže oko má ještě jednu čas artefaktu někde v hledáčku, ha? Dík Vladimíre, najduje. Nejsem moc připravený na to hledat artefakty. Pamatuješ si, když hluboký vesmír byl náš jediný problém? Aj. The blackest sea seems less of a concern when there are sharks leaping out at you. Ne asi. To sedí, co? Sailor. You're a fucking Sailor Moon, you know that. Tak jo, dík Vladimire. Catch a smile out there. You need a ship with graph jump with 21 LY to reach your destination, graph range. By graph, ship's graph drive, the ship mass and your astrodynamics. What the fuck? To je snad poprvé, co hra mi vyloženě řekla, že se nemůžu hýbat dál. Ok, ještě si poslouchám, co chce Andrea, jenom tak jako v rychlosti. Your investigation with the Free Star Rangers has come to an end. Are you satisfied with the results? Rangers. Oh, to bylo Hope. Jo, to bylo skvělý. Ta situace byla úžasná. Jako když situace, které můžu odejít, je. Jo, nikdo by neměl být satisfied. I suppose not. This Ron Hope, supposedly a man of the people, was more concerned with profit than lives. He was not the first and certainly will not be the last. Money can bring out the worst in people. At least he will no longer be able to prey on others. I am unsure that death was preferable to justice. But at least the situation is over. And there is no question who was to blame. I think he got what he deserved. I didn't want this, but he gave me no choice. Hell of a way to run your badge. Do not be too hard on yourself. It is the totality of your actions that earned you the position, not the death of Ron Hope. It will be honor. I think less of the badge and more of the person wearing it. But you should be proud of your accomplishments. Shall we find some other adventure to occupy us now? Jo, ta Andrea tu mám tež rád, ta je tež dost chill. Ten Benedict je tež dobrý, ten se to úplně užívá tady to všechno, aj? To mám tež rád.
Oni jsou všichni celkem v klidu ty charaktery, jako když si s nima projdete ty jejich sidequesty a tak, tak je to sraná vždycky podle mě s nima. Já jsem zase fůz nějakou důvodu, ani nevím proč. O 10, o 12 kilo? You fucking nothing, brother. Ok, jdem si vyhodit věci nahoru. No. Nevím, proč jsem začal z ničeho nic mluvit o modech, ale dostal jsem jako chuť úplně. You go do what you have to do. I'll be okay. A už ses uklidnila, to je dobře. Co jsem to říkal? Ale do... jsem říkal, že... je... tohle si vezmu zpátky. Tohle ani nevím, kde jsem nabral. Zas, kámo, ten sud váží tolik, já jsem ho chtěl prodat. On váží 14 kg. Ty kokos, ten můj váží 20, ale je dobrý. No nic, Sáro, máš místo? Nemáš místo, jsem zapomněl ti vyházet tež inventář, freak. OK. Improvizace. Jdeme. Když teoreticky nějaký kver, kdybych vyhodil, tak bych mohl mít místo. Tenhle ne, ten mám rád. Hard. Fiscal quarter. Mám něco, co není jmená zbraň. Nějaký shit úplně, že ty fisi. Co zbraň tu mám rád. Od pistol. Ta váží málo, bych potřeboval něco jiného. Já mám samé... kámo! Já už vím, co udělám. Hodím do sebe poťák. No, začal jsem mluvit z ničeho nic o těch modech, jenom tak jako mě to napadlo, protože vím, že budu vydávat mod support v nějakým blízkém updateu, takže jsem si jako říkal, že by mohla být sranda to dělat, hrát s modama. Takže přemýšlím nad tím, jestli na modu před tím, anebo potom, co ji ještě jednou projdu. Že bych ji prošel po třetí, ale nevím. Bych docela nerad, kdyby mi ty mody zabránily v tom dělat achievementy, protože... bych docela rád je udělat ty achievementy ještě nějaké, ale nechci to dělat na téhle playthrough. Tady. To chci udělat potom celé znova, právě. Takže uvidím. Anyway. Musíme sehnat nový graph drive. Otázka zní, jestli... půjde koupit nový graph drive vůbec, ale počkat. Říkali, že to je nějaká astrodynamika nebo tak něco, to. Ne, to není ono, to je astrofyzicist. Which one is it? Astrodynamics, tady. Graph drive. Vezmeme hned ten první skill. To se bude hodit. A teď. Obtain, oh. Ok, tak jo, to stačilo. Hele, na Erebus jdeme, cool. Dobře. Vlastně počkej, můžeme na toto, to, že Erebus, anebo toto, wait for service, to ne, a tady je ještě Unearth. Emissary has given me key to base on Luna Earth Moon saying I'll learn more about the artifacts if I investigate. Ok, jedno po druhém, dáme nejdřív Final Glimpses, anebo Unearth. Dáme Final Glimpses, když jsme to začali, tady máme potom ještě tohle. Tohle musím počkat zase. Aspoň mám no service together, I should keep an eye on when it's going to happen if I want to attend. Wait for service. 5 UT days. Ok, já nevím, jestli se to bude měnit to číslo, doufám, že jo, protože jestli ne, tak jsem v troubě. Dobré. Dobré, tak jo, uděláme to takhle. Set course. Nevím, kam mě to hodí jako první. Asi blíž, ok, to dává smysl, do Erebus. Erebusu. Erebus zní strašně dobře. Mně se líbí jméno Erebus strašně. Vzpamatuju, jak byl takový mod do Minecraftu, ten mod jsem žral úplně. Byl skvělý mod na dimenzi. Škoda, že už ho updateují. Jeden z nejlepších modů, co jsem asi hrál na dimenzi. A další vyprahla paleta. Mhm, dobrá. Mhm, jo. Planeta. Tak jo, jdem hledat. Uvidíme, jestli to, jakým stylem to bude tady na té planetě, jestli to bude... listening post.
Co je to tady? Ambient cold? Já si srandu, na téhle planetě je jako zima, jo? Ain't no way, dude. Člověk by skoro řekl, že když je tušené sucho, tak to bude vyprahlé jak Sahara. Ale ne. Podle všeho jsme na Antarktidě. No nic. Nemůžu nad tím moc přemýšlet. Ty mapy, většina z nich je tady randomně generovaná, takže jak víte co. Nevíme. No jak je to daleko teda? 250 metrů, to je v tom kráteru jako? Oh, ok, to je minus 150 stupňů, ok, ok. To actually možná není tolik, i když já nevím, kolik to je to hodně? Jako na dnešní dobu určitě, ale je to hodně v tom roce, ve kterém se odehrává tohle hra? Sáro, dělej, kde seš, zrychli. Vole, trochu Usain Boltuj tady jako, hej. Máme čas, musíme zachránit svět a tak. A taky si vysyslit nějaké ty nadpřirozené síly pro nás. Aby jsme mohli ovládnout celý vesmír. Oh cool, taková malá základna. Tak, chce někdo předpovídat, jestli tam budou nemáci nebo ne. Čau. Vypadá to, že tu jsou. No to mě pojeb. Au. Oh. Mhm, dobré. To je super. Hlavně, že to je zrovna tato pistole, kterou absolutně nemám rád. To je fakt hezký moc. Jak taky sakra jinak. Borec tady žere, vole, jablíčka. To je jediné, co tady má. Chunky jablek. Smutný. Hele, control rod. Uf, dokonce nuclear fuel. Tyhle věci jsou fakt těžké na nalezení. Ale jak už jsem říkal někdy, kdo ví kdy, zpátky, už to nezbírám, možná to kašlu. Nejen, že tím zabijím čas, ale taky to nemůžu použít, protože... Protože stavit základnu bez tím, abych, bez toho, aniž bych měl tu vylepšený ty ty skilly na tu základnu, tak je skoro nemožné. Nebo je to možné, ale je to zbytečně moc. Otravné letat z planety na planetu, celé to pospojovat, pak zjistíte, že nemáte aluminium a že nemáte planetu s aluminiem a vzhledem k tomu, že aluminium je to nejtěžší, nebo ne nejtěžší, je to nejdůležitější, tak zase to a tamto a je to otrava, takže jdem všechny zabít radši. Level 2. What was that? Hádej, expert. No, to je sklad se zbraněma. No nic, Saro, kryj mě. Jdem otvírat. To můžu použít tady. To můžu použít tady. By možná měl a tady potřebuji trojkovou, kterou mám. Perfektní. Jednička, ok, to asi úplně nechcem. Oh, tohle můžu použít. Počkat, když použiju toto, co budu potom potřebovat tady dole? Raz, toto mám, třeba raz, dva. Takovou tu asi nemám, což. Nejde tady udělat třeba toto? Ne. Co to můžu použít tady? To je přímá úplně, to bych měl asi použít. Použiju toto, to já na něco přijdu. Určitě. Na 100%. To by šlo. Ojebem to. Pohoda. Tak. Och. Advanced AA, Soulless, nepoužívám, Hammer. Škoda, že nemůžete vzít kladivo, obíde kladivem, velmi smutné, storage checklist, nepotřebujeme, tak jo. Medkit. Bra. Easy money, přesně, brácho, přesně, ty mi úplně mluví z duše. Ty víš, že ti tady zabijím jakože kolegy? No ne, ne. Spacesuit, akrobat, ugh, horší. Berem náboje.
To tady je to docela fešné. Tady je cesta dál. Hezká bejska. Hodně hezká bejska, takovouhle. Co to? The fuck? Borec má na armoru skill, že první střela ho vždycky prostřelí. I kdyby to byl laser. Termoska. Šváča. To se někdo zdrogoval. To máte ty největší záchody, co jsem kdy viděl. V celém vesmíru. Oh. Advanced. Bomby. Digipiky. Náboje do ultramegu, pěkné. Dobré, už otvírat nebudem, stejně tam zase budou jenom náboje určitě. V těch trezorech jsou většinou na nic věci. Tahle hra nutně potřebuje rebalancování věcí v bednách, protože to, jak to funguje teď, je docela smutný. Když otevřete něco s expertem, tak čekáte, že tam budou věci experté, jakože třeba modré, aspoň minimálně modré. Nikdy nebílé. Jestli se v bedně, která se otvírá expertem, objeví něco, co je bílého, tak absolutně to ztrácí smysl otvírání těch věcí. Protože prostě, jako na co otvírat expert bedny, to už je jako třetí rank a najdu tam prostě... Kámo, kdo tu tady je? Já tu někoho vím, ale... Au. Oh, blbeček. No to je ženská. Jak to, že jsem zas převážený? Vždyť jenom sbírám náboje. Milý weapon critical, ok, shit, beru. Možná bych se fakt měl trochu zaměřit víc na ten milý build, ale jako co jsem slyšel, tak milý buildy ve finále stejně nejsou tak dobré, jak jsem čekal. A sekání s nožem je pomalejší než s katanou, takže to mě teď úplně neláká, jako co si budem. Na štěstí. Ne na dlouho. Vodka. Au. Ha, mám protivybušný armor, zlatíčko, na mě nemůžeš udělat atomovou bombu a nic se mi nestane, já jsem neprůstřelný úplně. Proti radiaci, proti všemu, mě nezničí nic. Jediné, co mě mohlo zabít, je tlouška tvojí mámy. Ale hej, všichni víme, že ta není schopna se dostat přes dveře, takže to není problém. Tak, počkat, co je sekret tohle, to je cesta pryč, to je druhý quest, to mě nezajímá, my potřebujeme tady. Ah, další jeskyně, takže už jsme tady, nice. Další Starborn? Nebo už? Fakt, že jo. Já myslel, že to vzdali. Po tom, co jsem se s nima dohodl. Tak asi ne. Naval. Dej mi sílu. A moc. Kdo ví, co všechno. Nic. Jo, teď už mi došlo, co ta váha, já totiž mám furt u sebe něco navíc. To bylo to jedno kilo, co jsem u sebe měl. Tohle neváží naštěstí nic, fragy to tež má váží něco. Musíme něco vyhodit, nějakou kravinu. Operativ suit úplně jsem jako vyhazovat nechce, já mám samé dobré věci. Já se nechce vyhazovat nic z toho, ani ten si... Kamo, já mám samé hadriole, které jsou mi příběhové, to se mi nechce vyhazovat ani za nic. Něco tady z těhle blbosti může vyhodit. Kryominy. Fucking drop that shit. Don't need it. No, hned 3 kila down. Kryominy stejně nepoužíváme. Úplně zapomínám na to, že ty věci existují. Ani nevím, je tu vůbec nějaký skill tree na elementy. Nevím, jako jestli úplně je to tady využitelné, ale bylo by to podle mě cool, kdybyste mohli jako vylepšovat si elementy. Aha, dobré. Elementy. Elementární, jakože... Jakou sílu mají ty elementy, tak to myslím. Se náboje zase. Ale... Jo, asi typu, že nic takto tam úplně nebude. Sakra, to nebude.
Maelstrom. Na A. Co zkoušíš? Já nemám vybavený granát zrovna, to je super. Jo, aha, no, já jsem si vlastně vybavil to, no to je jedno. Co tam hodíme? Minu, šrapnel, šrapnel mám rád. Die, bitch. Odraž se. Ok, on se to odrazil ale na mě z nějakou důvodu. Oh. Heads up. To jsem nechtěl. Co? Kdy se to naposled uložilo? Já jsem chtěl kliknout kvéčko a jsem ho zase teda kliknul, já jsem ho chtěl... Tak to si děláš srandu, ne snad. Kámos. Hej, poslal jsem kredity rodičům. Super. O to víc mě teď budou mít rádi. Vím, že na mě jste pyšní. Budete mě moc být pyšní, až zachráním vesmír a stanu se nepřemožitelným. I'll head to my crew position. Oh, satelit? Co se děje? Aha. To je, počkej, co to je za misi? Počkat, co to je za misi? Nemám ty mise zatraceně. Aha. To je spojené s tím. Complete entanglement. Aha, cool, to je dobré, takže jsem z mise přišel do další mise, tak jo. Ej. Se nemůžu podívat dolů. Hej, volové. Ne, ne, proč zrychluješ, bro? The fuck is going on here? Dobře, a proč nemůžu se jako... Co to je, kamo? A počkej, tak vede mě to na planetu, nebo ne? Já tomu nerozumím, já myslím, že mám mít... Aha, ten distress signál, já myslím, že ten distress signál jde z toho, má... On šel z toho satelitu, protože oni ho vysílali do vesmíru, kamo, mě z toho, já už normálně dávám dneska na to. No fucking eat. stromy. Good. Au, hej, nice. Co, nějaká biska tady? No, Bethesda by měla zlepšit jejich generaci těch lokací a tím zlepšením myslím, že by jim měli vykraftit tak další ze 100 minimálně. Protože to, že jich je tak jenom... Co to sakra? Tak moment. To, že jich jenom takých pár je docela škoda. Hudba? Co se tady děje? Nížina. Nížina? Jo, čtu to dobře. Research station. Co to bylo za loď? Nížina research station. Aha. What is your business here? Distress signal? Distress signal? What? We haven't sent a distress signal. The fuck? Nothing on the comms. No other ships in the system since our last supply drop. Look, what are you trying to pull here? Server's explosion in high energy research lab. Vážně tu nikdo nesednul distress? Yes, I'm sure. If there was an emergency, I'd be the one sending it. Explosion? Really? The high energy research lab. Alright. I don't know what's going on here, but you should talk with the director. For security, I'm going to have to ask your friend to wait out there. What's inside? Stay with me and don't make any sudden moves. I'll get the door. Welcome to Nishina. I'll watch things from out here and you go do what you need to do. Just be careful.
Nisha. Hezký jméno. Ale co se tady jako děje? To je nějaký secret nebo něco, ale proč ten distress, proč o tom neví, o tom distress signálu, tím pádem to je nějaký divné. Scan is clear. One moment. What up, homie? No nevypadá, že jako nějaký zlej borec, tak nevím. I am declaring a cordial. Cool. All sections are now on lockdown. Senior staff, protocol Delta. There. Be right with you. Okay. To zní důležitě. Storage, workroom. Tamhle to nepřečtu. Tak co tu sakra děje? Ethan Hughes, Chief of Security. Těší mě. If you'll follow me, I'll show you to the director. What's with all the security? We're a small research station in the middle of nowhere. Pirates eat places like these for lunch. It is my job to make sure that we are not on the menu. Oh, cool, makes sense, tak jde. We'll take the back way up. Dobře. Jo, atrium. Cool. Security key. No, nevypadá to, že bys tam měl něco, co můžu... Hezký. Jasné. Bonk. No, ptej se. Co to kurva? What the fuck is this shit? Okay. No, nemám slov, tohle si necháme na příště. Díky za sledování dnešního dílu a budu se nás těšit příště. Nemám tucha vůbec, co se děje, ale docela jsem zaujatý. Uvidíme se příště. Zatím, čau.